Nazdar pozemšťaní, vítejte u druhého dílu Let's Buildu o středověkým domu. V minulém díle jsme postavili zevnějšek domu a v podstatě jeho základ. Dalo by se říct, že už je hotový, kdybyste nechtěli stavit vnitřek, ale my se ještě budeme vylepšovat v dalších dvou dílech, tomto a ještě jednom. V tomhle díle si ukážeme, jak se dá postavit vnitřek toho domu. Musím vám na rovinu říct, že stavět vnitřek domů mě nebaví, ale pro úplnost si to taky natočíme. A v dalším díle ukážu, jak se dá postavit nástavba na ty štíty a stěny, jako má tenhle ten dům, další úroveň detailů. Vypadá to dobře. Posledně jsme skončili tím, že jsem chtěl postavit dveře, ale to už nechám na tenhle ten díl. A jak jsem říkal dřív, jo, a ještě připomínka, pokud někdo neviděl první díl, doporučuji si ho zhlídnout, protože už nebudu vysvětlovat to, co jsem vysvětlil v minulém díle. Takže jdeme na věc, jdeme stavět. Posledně jsem skončil dveřma a chtěl jsem postavit dveře. Ej, netopíři. Tak ty budu muset pozabít. No, k těm dveřím. Dal jsem je teda do podezdívky a musím tam postavit nějaký pěkný portál okolo nich, aby ten vstup vypadal pěkně honosně. Já jenom moment, já si musím pozabíjet ty netopíry, protože mě pěkně štvou. Že s mým štěstím pozabijím všechno okolo, jen ty netopíry, ne. No tak to je takový začátek. Nestavte podezdívku neosvětlenou, nebo se vám tam naspawnujou netopíři, takový první poučení. Tak zbavili jsme se netopíru. No a ještě nemůžu pokládat dveře, protože musím nejdřív položit podlahu. Nemůžu tam dávat stone bricky, protože mi to bude splývat, já tam dám cobblestone. Vyplňování podlahy bude pro začátek trošku nuda, ale já u toho budu teda mluvit. A řeknu vám, jak jsem chtěl teda postavit vnitřek domu. Původně jsem měl v plánu vyplnit to místnostma a dát tam žebřík, aby v prvním patře, v tom patře nade mnou, nevím, první patro prostě budu říkat, aby v prvním patře bylo víc místa, dalo se to rozdělit na místnosti. Ale nakonec jsem se rozhodl, že žebřík sem dávat nebudu, udělám to zajímavější a dám tady schody z tadyhle toho přízemí do prvního patra. Tím pádem, když to sem dám schody, tak to první patro, co je teďka nade mnou, tak tam ty schody budou zabírat strašného místa. Takže to nebudu moc rozdělit na místnosti, bude to jenom takový očko. A pak do druhého patra pod střechu udělám tadyhle žebřík. Z prvního patra do druhého patra. Takže jo, vrhneme se na dveře. Dveře, tady jsou. Položím si dveře, teď musím vymyslet nějaký pěkný portál. Mohl bych ho udělat z kvarcu, anebo ze stone bricku. Když ho udělám ze stone bricku, tak bude takový všední, obyčejný, já ho udělám z kvarcu, aby vypadalo honosně nic. Ale samozřejmě můžete použít jakýkoliv materiál chcete, může to být i materiál, který ani není v podezdívce. Tady jsem použil ještě envely, jako podpěry toho sloupu, nebo základny toho sloupu, taková taky věc se dá použít. Rozhodně doporučuju. Já bych to tady mohl podseknout a dát to takhle. Tím to udělám zajímavější, se můžu dát stéry. A tady ten zub nějako zakrejt. Japato. Zkusím tam dát trapdory. No, pěkný. S tím se samozřejmě můžete pohrát úplně stejně, jako jsme se tady hráli s těma zdma. To už je na vás. Já sem ještě dám dvě torčky, aby tady bylo vidět. A cestičku. Takhle. No tak. To by byly dveře. Tak jako jednoduše jsem je postavil. Samozřejmě s těmi portálami si můžete vyhrát. Ještě já si s tím taky trošku vyhraju. Dám sem cobblestone wall, která je taky dobrý prvek. Rozhodně ji používejte všude, kde je možný. Všude, kde to vypadá dobře. A dá se použít místo fenců. Takže portál máme hotový, vrhneme se do schodiště. Teď tady musím nechat, udělám tady takovou předsíňku,
Tady bude třeba truhla nebo něco. Tady uprostřed bude schodiště, průchody dozadu a tady bude sklad s truhlama. Schody nebudu dělat z cobblestoneu, protože kdybych je udělal z cobblestoneu, tak by mi splývaly s podlahou, takže je udělám ze stonebricku. A stonebricky mám v building blocks. Tadyhle. 2-3 metry budou stačit, tak nějak asi. No. Tak, a když je udělám takhle, tak nebudou mít zábradlí. A když sem budu spát zábradlí, tak tady ten průchod bude malej. Takže udělám toto, že ty schody zatočím do zatáčky a to mi udělám takový decentní zábradlí. Jenom tak jako, aby tam nějaký bylo, aby nebyly úplně volný, ale zase to není žádný masivní zábradlí, který zabere půl baráku. Tadyhle musím rozšířit díru ve stropě. A když tady budu slejzat dolů, tak ji ještě o metr. Tak to bude stačit, tady bude akorát místo, sice málo, ale bude to tak, bude to pěkný. Tady budou schody. Tady už jsem to vykopal moc. Tak, teď mi tady vznikla díra, kterou musím obložit nějak na tom okraji, aby tady nebyl takový divný, aby vytáhl ten okraj, jak jsem říkal v minulém díle. Zvýraznit okraje. Ne splynout, ale zvýraznit, protože to musí být hranatý. Nějak to nesmusovat, nezaoblovat. Sem můžu dát takhle sloupy. A teď co tady? Sem můžu dát taky sloupy. Sice je to proti mým zvykům, že to nebude asi pevný, v reálu by to asi nešlo udělat tady dát sloup, protože bych musel pokračovat, jenže tady pokračovat nemůže, protože by se tady nedalo hnout, takže to nechám jen tak jako useklý. Minecraft je možný všechno, můžu nechat znášet blok, tak proč bych nemohl nechat znášet podlahu. Tím bych obložil dveře, já se zatím nebudu pouštět ještě do prvního patra, nechám si zatím, postavím si přízemí prostě. Tady to ještě rozšířím takhle. Ty schody mi vytvoří takový pěkný blok, kamenej. A ještě jsem chtěl, jo, toto. Tady mám teďka zub. Dole zub musím nechat, protože jestli sem chci pokládat struhly, nebo crafting bench, nebo květináče, nebo spawnery, to je na vás, tak tady musí být prostě zub, protože do schodů se nedají položit, ale tady nahoru, tak tady musím dát něco takovýhodle, aby mi to jako podpíralo pěkně tu podlahu toho druhého patra. Bude to vypadat hezčejc. A to nebudu dělat ze stonebricku tady udělám takovýhle klenbu v tom průchodu, to na každé straně. Ale tady to udělám z kvarcu. Ty podpěry tady podlahy v prvním patře. A tady mi to koukám vyšlo, že bych potřeboval rohový schody, jenže tady rohový schody použít nemůžu. Tak, tam nechám tyhle ty schody na té další straně. Ještě torčku potřebuju. To můžu osvětlit tady takhle na straně, tady na straně. Pěkný. A sem dám torčky. Bude to pěkně osvětlený a je to. Protáhnu podpěry dál. Jinak netopíři mě strašně štvou. Vždycky člověku vlezou, ale to je jako ovce, jen to lítá a je to prostě furt to otravuje. Čili když ho chce zabít, tak se netrefí a zničí si blok, co je pod tím. Ten nepřítel stavitele, netopír. Jako jaroušové, vždycky vám vlezou do ksichtu, otravujou vás. A když ho chcete zabít, tak si zničíte akorát to, co stavíte. No nic. Tady mi vzniknul takový prostor, do kterého si teda dám truhly. Tady mám truhlu. A crafting table si sem dám. Crafting table to je taková věc, kterou potřebujete na každém kroku, abyste nemuseli chodit přes celý barák. Potřebujete ukraftit každý blbej krumpáč. Jinak ještě bych chtěl asi říct, že stavím teda vnitřek pro survival přežití.
Nestavím to pro kreativ, protože kdybych to stavil pro kreativ, tak si vyhraju s takovýma blbostmi, jako je koupelna, jenomže koupelna zabere strašného místa a s tím se tady prdět nebudu. To už je na každém z vás, jaký místnosti si sem dáte, jestli si sem dáte televizi, tak klidně, i když je to středověký dům, si sem nacpěte, co chcete. Tady ještě dám truhly třeba na boty, to si sem můžete dát úplně je to na vás. Takže podezdívku, nebo přízemí, v podezdívce máme hotový. Ještě jsem zapomněl na jednu věc. Tady, v tom místě, vám vzniknul takový prostor. Mohli byste si sem dát šachtu, pokud chcete, nebo schody do šachty, když chcete udělat šachtu šikmou. Ale já si sem udělám trezor. Protože chci mít trezor v baráku. Tady bude schovaný sklad. Ale můžete si sem dát úplně, co chcete. No, tak jdeme do prvního patra. Tady, jak vidíte, hodně místa mi zabírá schodiště, který teda oplotím, aby jsem do něj nepadal. A aby když chci jít rychle dolů, abych ho musel obcházet. Ale tak musí to vypadat pěkně, takže sem dám ty fancy. Tadyhle tu stěnu, tak tu můžu propadnout. Aby tady bylo víc prostoru. Já vám to ukážu, jak to mám vymyšlený. Takovou vychytávku, jak zvětšit prostor. Sem dám toto. Sem dám toto. Tady mi vznikla stěna. Kam si můžete dát úplně, co chcete. Můžete si sem dát třeba obrázek, já tam zatím spát nic nebudu. Nebo si sem můžete dát sign, když jdete ven, abyste věděli, že máte posekat trávu, nebo nakrmit koně, nebo něco. No a tady... Tady mi vzniknul takový průchod, kam můžu dát úplně cokoliv chci. A co já jsem to sem chtěl dát... Truhly. A něco doprostřed, ale teď mě nenapadá, co jsem to tam chtěl sakra dát. Něco takovýho. Enchanting table, ne, ten dám nahoru. Úplně mi to vypadlo, teď jsem to měl na mysli. Tak třeba crafting table. Když nevíte co, dejte tam crafting table nebo knihovny. Sem dám ještě dvě truhly. A tadyhle můžu použít třeba cobblestone wall. Takhle. Je to sice takový masivní, až jsem nad těma fencama. Když bych sem dal cobblestone wall, tak se mi tady ty fence nepřipojí. Což já chci mít pěkný připojený. Takže to nechám jenom nahoru. Ono to udělá takový pevný prvek. Nebude tady prostě jen taková divná díra, bude to zajímavější. Zajímavější, než by to bylo normálně. Sem do tohohle místa můžu dát knihovny. Tady nechám volný průchod a sem dám válendu. Válendu postavím třeba ze světlého dřeva budu mít nábytek, aby mi nespadla s podlahou. Ale také můžete mít z normálního dřeva, z oak wood planks, taky to jde. Taky to jde. A ještě sem dám koberec pod tu pohovku, tady bude místo televize výhled na sousedy, v čem si bydlej. Haha, mám lepší bydlení. To si můžete vytáhnout na serveru, pokud chcete postavit takhle pěkný barák. Červený barevný téma si myslím, si vybral v minulém díle. Jo, červený. Takže si sem dám koberec. A mám výhled. Tak. Tady už to nechám bejt, tady nechám průchod. Jak si se můžete dát knihovny, pokud chcete. Nebo truhly, nebo úplně cokoliv. A tady mi zbyl prostor, který mám připravený pro jídelnu a kuchyňský kout. A v kuchyni musí být truhla s jídlem, kterou musíte co nejdřív vyžrat. A samozřejmě dva fornejsy, protože pokud se něco peče, tak vždycky na dvou frontách. To je zkušenost. A ono někdy je dobrý mít i čtyři, ale to už je taková vychytávka. Zbytečná. Tady do rohu dám crafting table a kuchyňskou linku dodělám birchwood plankama. Takhle. No a mám kuchyňskou linku. Tady ještě mi vzniknul takový zub. To zkusím takhle zakrajit. Nasvícený to mám tady glowstone. Mám to pěkný.
Někdo můžete udělat téhle umyvadlo. Taky takový pěkný prvek. Buď kaldron nebo hopr. Když je takhle, když dáte hopr na stěnu, tak se mu zahne ten výpust do zádu a vypadá to jako sifon v umyvadle. Taky pěkná věc. No, já se pustím do do jídelny a udělám tam stůl. Udělám tam stůl a nábytek. Nábytek zase ze světlého dřeva. A stůl udělám ten klasický z fencek a pressure plateů. Úplně nejprofláknutější stůl, to zná úplně každý. A pokud ne, tak další nová věc pro vás. Sem udělám lavici. A sem udělám křesílko. Trapdoor a fence. Teda huby fence. Sign. Sem dám sign. Sem dám trapdoor. Máme křesílko, máme lavici a můžeme jíst. Nevýhoda tohohle stolu je jenom v tom, že to nemůžete dát dort. Respektive můžete, ale musíte vykopat pressure plate. Takhle. Mám dort na stole. Tady mám furt ten zub, ale ten tady nechám, aby tady bylo pěkně osvětleno od těch glowstoneů, to nevadí. To se vsákne. No a mám, jo, ještě světlo. Aby tady nebyla tma, protože já mám vysokou brightness. Což je pro survival dobrý mít to světlo. Jinak ty torčky můžete rozmístit kamkoliv po těle těch sloupech, tam vypadají dobře. Není dobrý dávat je třeba takhle na zeď. No tady ani to nejde, to jsou schody. Tady třeba je dobrý dát to na ty dřevěný kmeny, tam to vypadá pěkně, jak to kontrastuje. No a musíme se do podkroví, protože první patro je hotový. Jdeme dál, popojedem. Tady udělám žebřík. Jak jsem říkal, když jsem stavil přízemí, tak jsem chtěl použít žebřík, takže použiju žebřík. Takhle. Dva bloky přesáchlý, přes něj vystupuje. Nebudu ho přetahovat až nahoru, protože to by bylo vysoký. Jinak pokud někdo chcete, můžete si tady udělat ještě v této výšce podlahu. Budete mít půdičku, do které si pak můžete dát takhle truhly. A můžete mít ještě jeden sklad, pokud byste měli málo místa, ale to už je na vás, jak moc, kolik chcete obětovat pro sklad. Já jsem takovej, že všechno rovnám, takže ten sklad mám většinou velký a rozstříděný pěkně. Ale další vychytávka, pokud hrajete Hexit, a pokud jste viděli naši sérii Hexitu, tak tam máme Dimensional Doors a tam máme z toho udělaný sklad, takže to je taková možnost, jak si uspořit místo v domě. Když si dáte Dimensional Doors někam sem do rohu, na půdu, tak si uděláte, tak si v podstatě zvětšíte sklad asi 50krát, bych to odhadnul, to je na vás, kolik toho tam zastavíte. A já přestanu, když se to začnu stavět. Takže tady tu půdu rozdělím takovýma přepážkama, takovýma vzdušnýma z fenců a nahoře je zakryju tím slabem, wooden slabem. Ten je tady. Gravel už potřebovat nebudu. Spruce už taky potřebovat nebudu, cobblestone budu potřebovat a torčku taky. A glowstone taky. Glowstone, teď ho nevidím. Tady je. Jako dominantu tady v podkroví udělám enchantment table a ten dám do prostředka. Teď si to nějak tak nějak odhadnu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Taky uprostřed. Bookshelfy. To mi zabere nejvíc místa, udělám mi to dva takové průchody a já to ještě téhle rozdělím přepážkou, takto. A udělám takový účko průchozí. A já jsem zapomněl na postel. A postel je dobrý mít nějakou schovanou, protože jenom je to jakoby ložnice. Takže tu dám téhle úplně dozadu, do podkroví. Takový bude útulný pokojíček. A jdeme stavět. Tyhle ty stěny, nebo ty přepážky udělám 3 metrový. Jdu postavit i 4 metrový, ale je to pak strašně vysoký, je to zbytečný. Teď se mi to zase seklo. No, nevím, co to mám s tím počítačem. Nebo není to s počítačem, ale vždycky, když nahrávám, tak to běží a pak se to najednou sekne. Jednou za video. Teď, když jsem natáčel posledně, jak se mi to taky, myslím, stalo. Ale to je jedno, jdeme stavět. Tu přepážku jsem tady protáhl i nad ty bookshelfy, protože v podstatě ty bookshelfy jsou součástí té přepážky. Teď tohle spojím a budeme mít takový pěkný průchod.
průchodcem a tady. Tadyhle zavěsím lustr. Blbě. Fancy. Takhle. Bude to mít osvětlený. Tady nahoře právě bude prostor. A bude to takový pěkný. Nebude tady prostě stěna, bude to takový vysoký strop. Bude to. Ale pokud to chcete rozdělit, rozdělte si to. Já vám do toho nějak nekecám, já jenom radím. No, enchantment table jsme položili. Bookshelfy tady máme. A ender chest. Takovou věc, kterou já jsem teda nikdy v survivalu neměl, protože teďka poslední dobou survival moc nehraju. Od těch posledních rozšíření Minecraftu, ale dám ji sem, protože je to taky docela dobrá věc. Tak na takovýhle výstupech jsem dám. Sem můžu dát třeba anvil, taky věc, která se používá v survivalu dost často. Tady mě teďka nic nenapadá, tak to zaplác nebo bookshelfama. Když sem až ne, tady do těch rohů. Dám takovej, vyplním to stejně jako jsem vyplňoval tyhle ty stěny domů v prvním díle. Nějaký pattern vymyslím, nebo nějaký nějakou kombinaci, kterou nakopíruji na všechny čtyři. Použiju vlnu, použiju cobblestone, použiju glowstone, použiju fancy. A zkusím to nakombinovat. Cobblestone? Ne. Jo, cobblestone, vlna. Fancy, fancy, glowstone, vlna, cobblestone. Jo, a na druhou stranu taky. Cobblestone, vlna, fancy, fancy, glowstone, vlna, cobblestone. A teď doprostřed dám cobblestone a je to. Sem dám torčku. Já to tady vyplním, protože sem vlastně nepůjde dát žádný truhly. Když střechu nemám ze schodů, ale mám jich z plných bloků, tak by nešli otevřít. Tak to vyplním. Tady je to samý. To samý, tak. Třeba jsem tady myslím dával na druhou stranu, uvidíme, jestli mi to vyjde. Jo, vyšlo. A ještě jedna věc mě napadá, co bych se mohl dát, ale to vám řeknu až po tom, co postavím postel. Tady jsem dám třeba takhle. Nevím, jak jste zvyklí vy, ale já si dám většinou posteli truhlu s těma osobníma věcma. Když se hraje multiplayer, tak to jsou ty moje věci, které používám jenom já, třeba můj armor nebo takové vychytávky, co běžně nepoužíváte, ale jsou vaše. A ostatní vám je neberou. A ještě jednu vychytávku sem dám a teď nevím, kde to přesně bylo, tady to bylo. A dám sem nejpoužívanější itemy ze hry. Přímo nad postel. Takže máme. Spací koutek hotový, tady si můžete přidat truhly, přidat si sem úplně co chcete. Sem si můžete dát truhly, já je sem dám takhle. Můžete si tam dát crafting table, to je všechno na vás. A zbyl mi tady tenhle ten poslední koutek. A sem dám alchemy station. Protože to je další věc, která v survivalu je docela důležitá, pokud chodíte do nedru a zabijíte blaze, tak to chce fire resistance poušny. Jinak uhoříte. To už se mi stalo hodněkrát. Ale ten fire resistance poušny je fakt dobrá věc. Protože pak je můžete zabíjet a oni vám dávají damage jak zombíci. A vy se tam v pohodě hoříte, nebo respektive nehoříte, nic vám není. Jediný co, tak nesmíte spadnout do lávy, no. A já se zase zakecávám a zapomínám, co mám hledat. Slaby jsem hledal, myslím, že. Slaby a cauldron, to je v brewing. Brewing stand, tak. Si dám cauldron. A já vždycky, když dělám brewing stand, tak si dám na takovýhle kamenný stůl. Mně se to strašně líbí, z těch slabů to postavit. Sem si dám truhlu s alchemy blbinkama. Zase se mi to seklo. No to je jedno, pokračujeme dál, už to bude za chvíli konec. Truhlu s alchemy blbinkama. Máme hotový podkroví. Máme to hotový. Oh yeah. Ještě to zkontroluji, jestli to je fakticky úplně všechno. No. To šlo rychle. Tak to jsem rád, že mám za sebou tu pro mě nejnudnější část domu. Pokud to někoho baví, tak si s tím klidně může vyhrát. To je na vás.
Takže jak jsem říkal v minulém díle, pište, komentujte, co chcete udělat jinak, nebo co byste udělali jinak, co děláte líp, co bych já měl udělat líp, co já dělám blbě, co se vám líbí. Budu brát všechny komenty. A tímto se s vámi loučím. Druhý díl série Let's Build středověký dům končí. Tak čau.